Takže ahoj lidi, dneska natáčíme Build Battle a budu stavět asi sám, že to je solo a to nevadí. Takže lidi, máme postavy Jaro, takže my jdeme stavět trávu a uděláme teda Jaro. Jo lidi, promiňte, že vám takhle do toho videa skáču, ale jak vidíte, video mi dá docela dost práce, takže by byl rád, kdybyste mi dali tady na tom videu 5 lajků a jo, a užijte dál video. Tak, máme trávu, tak vezmeme stromy, teda dřevo nějaký, a když máme udělat jaro, tak asi víte, jak vypadá jaro, uděláme potom květiny. Doufám, že já se bude bavit, hraju to teda sám. Ale tak napíšeme listí, tak má to být jaro, takže lidi, takže tak máte vždycky na to čas, pokud někdo nevíte, co to je za mini hru, tak vždycky na to máte určitý čas. A když to hrajete ve dvou, tak je to lepší, než když to hrajete sami. Má to být jaro, takže tak lidi, tak lidi, to je jakoby kytky nějaký, takže to uděláme tak. Tady by třeba postavit takhle stromy ještě nějaký. Postavíme takhle tři. Tak lidi, já nevím, jestli to vypadá úplně dobře, ale podle mě to vypadá jako jaro. A víte co lidi, aby se neřeklo, že tady není nic navíc, tak já tady postavím ještě domeček. Já myslím, že to je hotový. Takhle nějak by jsem já představoval jaro. Já nevím, jak to mám jinak postavit. No to taky vypadá hezky, takže to dáme OK. Je to takový jako jo, jiné. Je to o něco větší. Je to na to, že to teda stavil sám, tak mu to uznáme. Jo, je to hezký. Musíme být trošku hodnější lidi, protože oni to ty lidi staví sami jako já. Takže je to byl to co. Toto je to moje. Takže se podíváme, jaký tomu lidi dávají hodnocení. OK. No většinou tomu dávají OK. Sam se nedostanete. Jo. Takže tak vypadalo to moje, jo. Tuto já nevím, jak to je. Epic. Tak. No to byla docela krátká doba lidi. Takže nevím, jak to někteří stíhali, jako já, možná jsem pomalej, že jo. Ale aspoň to video bude zajímavější, nejoriginálnější nápad, proto to vyhrálo. Takže jo, jdeme na další hru lidi. Já si myslím, že toto video by vás mohlo bavit. Lidi, máme stavět talíř. Takže já vím, jak to asi udělám. Postavím talíř, který bude ze železa a ze zlata a z diamantu. Ne, počkejte, já mám nápad ještě větší, jak to udělám. Víte co, ono většinou mají ty nápady jako, že já udělám, vemu dřevo, že vidím, že to tam taky nikdo takhle dělal, takže to taky udělám tak, takhle, jako talíř, aby to vypadalo. Já nevím, jak jinak lidi posadit talíř, pro mě je to složitý. My už nic nestěhneme. Za 24, za 16 vteřin, za 14, takže už takhle necháme. Tuto je ten talíř a to je židle. Jako já vím, že kdyby stavili ve dvou, tak možná z toho stihneme víc. Tak ty jen to jo, legendary, 100% legendary, tady někdo. Dali mi docela dobrý hodnocení. Ten mi docela dobře stavit, takže, no tuto jsem chtěl taky udělat, ale potom. No a nemá to přesný, jo. Vidíte lidi, tady to bude o dva, tady to jde o jeden. To jsem hodnotil na začátku, to je dobrý docela. Já myslím, že už to bylo dost jako. Tři minihry nebo kolik, čtyři. To piano. Zase dáme tuto. Tak jo, takhle to bude nějak vypadat. Nebude to moc velký piano, protože to by tady nestihli, nebo dáme výzvu, že jo. Já nevím, jestli to nejsou klávesy lidi, ale jo. Postavíme nějaký piano, já nevím, jestli to je přesně piano, ale jo. Jo lidi, takže jsme to trefili, tady má být jako na noty něco. Něco takového tady má být, jo?
Tak já myslím jako že na noty, je tam připravený místo, tady na to je taky připravený. Tak lidi, tak tady na to teda není mačkat, tak to je legendary, ne epic je to, epic, ok, dáme epic. Takže jo lidi, pro dnešek by to bylo úplně všechno, já se pro dnešek s váma loučím, doufám, že se vám dnešní video líbilo a zatím, čau!